Každý youtuber má svůj content. Někdo třeba hraje hry, někdo zpívá a někdo zas reaguje na videa a tak dál a tak dál. A potom jsem tady já. Já jsem Kravy a vítám vás u mého prvního videa. Dneska bych vám chtěl říct, jak to se mnou bude. Nikdo bude hater a nikdo se bude koukat. Takže bych chtěl říct, kdy budu natáčet a tak dál a tak dál. A já to nebudu zdržovat a můžeme rovnou na to. A před začátkem videa bych si přál, abyste dali odběr a like. Já teďka vážně nebudu zdržovat a můžeme rovnou na to. Víte, jak jsem na začátku říkal, že každý má svůj content. A teďka vám řeknu, jaký budu mít já svůj content. Takže 100% budeme hrát hry a taky si někdy něco nakreslíme nebo zaanimujeme. Takže teďka bych vám chtěl říct, kdy budu natáčet, kdy budu mít prostě ten čas a tak dále prostě. Takže 100% budu natáčet videa každý pátek, někdy budu i v neděli. A teďka se připravte, v pátek, příští pátek bude takový speciální videjko, tak se máte na co těšit. Bude to prostě takovej prostě pobyt, ale s mojí školou, takže jo. Taky budou speciály, třeba za 100 odběratelů se třeba můžeme odhalit, ale to ještě nevíte. Ale teďka jdeme na poslední fázi. Takže teďka půjde na poslední fázi a to je nemoc. Třeba v pátek, nějaký pátek, budu nemocný a nevydám třeba video, protože musím to všechno vyležet a jestli by vám to vadilo, tak to prostě za to se moc omlouvám. Takže jsme u konce. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a zvoneček a pro příští video čau! Do